Niky. Alešku. Je čas hrát. Teď mě něco napadlo. Těch nerozhodných videí už bylo dost. To je drámo, viď? Mám totiž nápad. Dáme si rozstřel. Každý ale dostaneme jenom 5 otázek. Budeme se střídat a kdo z nás náhodou tu postavu uhádne dřív, tak vyhrál. Jo? Jo. Jdeme na to. Jo. Já vyberu tobě, ty vybereš mě. Takže toto bude Čekyta. Tak. Toto je Alešek. Já tě zbožňuji. Prosím, pane. Tak jo, začni si, klidně si začni. Jsem muž? Ano. Jsem já žena? Ano. Oh, dobře. Jsem studentka? Oh, student. Ano. Já jsem profesor. Ka. Ne. Ne, no, tak nevadí. Muž a student. Jsem blízkosti Harryho Pottera? Ano. Já jsem žena, ale ne profesorka, takže nejspíš budu předpokládat, že jsem studentka. Žiju. Ano. Ano. Jsem zrzavá. Ne. Daj. Máte nás to, máte mě jeden druhý, to je dobrý. No já jsem studentka, která žiju. Jsem studentka Nebelvíru. Jak to mám vidět? Takže zřejmě ne, nebo? Já nevím. Já ti nechci lhát, já nevím. Dobře. Ale myslím si, že nejseš. Dobře, to mi stačí. Jsem Nebelvíru. Ano, tak, tak já teda, jo? No. Jsem Lenka Láskorádová. Jo. Jo, Čekyto, máš tušení, kdo seš? Harry Potter. Ty vole, kdy jsi to věděla? Nevěděla, teď mě to napadlo. Další postavu. Oh. Na 5 otázek a my ty postavy uhodnem. Mazec. Fajn, dostaneš ještě jednu, protože dneska to jeden z nás vyhraje. Ty už to viděla, viď? Ne. Dneska jeden z nás prostě vyhraje a ten jeden budu já. To je naprosto jasný prostě. Takže Čekytka známe. Alešek. Tak pojď, Alešku. Jsem zlej. Nejseš. Nejsem? Dobře. Jsem zlá? Ne. Tak no. Jsem prdeli. No, protože, no, jako, no, nevím, co ti mám odpovědět, jo. Ale zlá nejseš. Já jsem na řadě. No, jasně, no. Počkej, já nejsem zlej. Jsem chlap? Jo. Dobře. Jsem žena? Ne. Takže já vím, že jsem chlap. Jsem muž? A hodnej jsem. Jsem profesor? Ne. Nejsem. Jsem profesorka. Profesor vlastně. Já jsem muž. Ano. Jsem profesor, dobře. Já jsem student. Ano. Ano. A hodnej. No, tak těch tam. Tak. Jsi já na řadě jsem, a já jsem muž. A profesor. Nosím samý černý? Ne. Jsem... Moje poslední otázka, jo? Jsem hodně blízký přítel Harryho Pottera? Ne. Ne. Dobře. Já... Jsem ředitel. Zkouším. Ano. Takže jsem brbal. Takže počkej. Je to teď tak, že ty tvrdíš něco a já musím říct. Jo? Řekni. Jsem Albus Brumbal. Nejseš. Jsem já Seamus Finnegan. Ne. Miláčku, ty jsi ředitel, profesor a zlej, ne zlá. Jseš Igor Karkarov, ředitel Kruvalu. A já jsem Cedric Diggory. No tak to mě vůbec nenapad. No. Dámy a pánové, dneska to nedopadlo. Nebudem se trápit. Možná to vyjde příště.
se vám tahle hra, tahle soutěž mezi náma, tenhle battle, jak jsi to nazvala, líbí, tak určitě nás podpořte tím, že dáte like. A pokud u tohoto zatím posledního videa s naší hrou bude aspoň 15 lajků, tak bude následovat její pokračování. Mějte se pěkně. Čau es. Čau es.